Ski areál v Lipně nad Vltavou se i letos chystal na zimu, což se neobešlo bez investic. My jsme letos vlastně dělali úpravu rozvodu vody, dělali jsme výměny kabeláže, výměny připojení internetového, optický kabely jsme dělali, dělali jsme ale zemní práce ve ski crossu, snowparku, na další slalomové trati, kterou jsme letos připravili, ale dělali jsme i takové ty věci, které byly součástí teď řeknu čerpací stanice z rozvodů, posunuli jsme se dál v automatizaci celého areálu, celého systému zasněžování, no a dokupovali jsme i další koncové prvky v podobě sněžních děl. Když si představíte, že jedno sněžné dělo je zhruba 1,1 milionu korun, tak jsme ji kupovali třeba 11 letos. Celkem se bude o sníh na lipenských sjezdovkách starat 59 sněžných děl a tyčí. Zasněžovací systém si už na Lipně vyzkoušeli. Tak z Lipna jsme přivezli první letošní sníh letošní sezóny. Je to z vrcholu u výstupu lanové dráhy. Na zimní provoz se chystají i lanové dráhy. Po letní sezóně musíme kompletně kontrolovat kladkové baterie, musíme kontrolovat její stav, aby byl před zimou ve 100% stavu, ale samozřejmě po létě se demontují výstupní stanice, kde jsou ty velké podesty, nadávají se pojízdné koberce, všechno se to propojuje, takže je kolem toho poměrně hodně práce a myslím si, že během tohoto týdne bude všechno připraveno už k zimnímu provozu. Provozovatelé ski areálu teď už jen čekají na optimální podmínky k zasněžování. My potřebujeme mít určitou teplotu, k tomu určitou vlhkost a k tomu ještě teplotu určitou vody. Zatím Lipenské jezero má zhruba 8,5 stupně, což je relativně hodně. My máme výkonnou chladící stanici, která samozřejmě tuhle tu teplotu sráží dolů, ale těch 8 je opravdu jakoby relativně hodně. Potřebujeme se dostat někde kolem nuly. Sněžná děla pracují od 1,5 stupně, už začínají spouštět některá, ty nejnovější, ty moderní, které tam máme. A všechno je to stavěno tak, aby při určitých optimálních podmínkách jsme byli schopni vysněžit areál za zhruba 72 hodin. Na Lipně už je také poprašek přírodního sněhu, tak snad očekávané oteplení nebude příliš intenzivní. Mimořádný zájem měli letos turisté o dovolenou v Jihočeském kraji. V hlavní turistické sezóně se jich tu ubytovalo o 9% víc než loni. Pro jich Čech to jsou velmi dobrá čísla za třetí čtvrtletí tohoto roku. Přestože z hlediska počasí nemohla sezóna konkurovat té loňské, výsledky předčily očekávání. V jižních Čechách se ubytovalo 746 tisíc a 4 turisté. Neustálý nárůst návštěvnosti hromadných ubytovacích zařízení tak v Jihočeském kraji pokračuje a trvá již 2,5 roku, což je z hlediska mezikrajského srovnání nejdéle. Počet hostů z České republiky, kteří se v létě ubytovali v jihočeských ubytovacích zařízeních, byl nejvyšší mezi kraji. Počtem zahraničních návštěvníků kraj obsadil třetí místo. Mezi zahraničními návštěvníky vedou turisté z Německa. Na druhém místě jsou hosté z Číny, před třetími Slováky a čtvrtými Rakušany. Největší zájem o dovolenou v jižních Čechách mají ovšem tuzemští návštěvníci. Počet tuzemských hostů se meziročně zvýšil o 44 tisíc osob. Ski areál Lipno má na letošní sezónu přichystáno nejen 11 kilometrů sjezdovek, ale i další zpestření při zimním lyžařském pobytu. Připravili jsme novinky, které by měly přinést zábavu do ski areálu, trošku odlehčit tu atmosféru a být takovou třešničkou na dortu. Připravili jsme si ski crossovou dráhu, kterou jsme budovali a designovali s týmem Evy Samkové. Zároveň jsme připravili slalomovou nebo trať pro obří slalom pro veřejnost. Ta bude jednak sloužit pro náš závodní oddíl, ale pak bude otevřená veřejnosti. Takže celý den po trénincích budou vlastně návštěvníci moci si tu trať projet v brankách a vyzkoušet si ten závodní pocit. No a v neposlední řadě jsme rozšířili i Snowpark Lipno, který jsme rozšířili o výukovou a dětskou část. Připravili jsme malé překážky pro úplné začátečníky. Bude tam osazeno vlastně nekonečné lano, které bude pomáhat i při freestyleové
výuce, ta je zařazena do lyžařské školy, do pětidenní výuky, jsme to okořenili trošku výukou freestylu a zároveň jsme posílili tu část pro pokročilé, kde jsme udělali vlastně terénní úpravy, tak aby byly pohodlnější dopady, bezpečnější dopady a aby to celé bylo jako koncept jednoho pěkného snowparku. Zajímavou novinkou je i lyžařský příměstský tábor, který nabídne dětem sobotní lyžování. Je to víkendová lyžařská škola, kdy 4 lednové soboty bude vypravován autobus z Českých Budějovic přes Český Krumlov a rodiče mají možnost své děti od 7 do 15 let svěřit vlastně na celou sobotu našim profesionálním instruktorům a děti se budou ve Skerálu Lipno učit lyžovat v průběhu celého dne a potažmo teda v průběhu těch 4 sobot. Program sobotní školy je určen pro začátečníky i pokročilé a v ceně je zahrnut skipas, výuka lyžování a doprava. Lyžařská škola letos pomůže vylepšit lyžování i dospělým, kteří svěří své děti instruktorům. Víme, že dospělí mají pocit, že už umí lyžovat a nechtějí vyzkoušet naši lyžařskou školu. My si myslíme, že vždycky je možnost zlepšit styl a dali jsme jim bonus v podobě volného hodinového instruktora k pětidenní dětské výuce. Takže pokud se ten rodič svému dítěti zakoupí vlastně pětidenní výuku, hodinu dostane sám pro sebe a může si vylepšit svůj jízdní styl. Po celou sezonu nebude nouze o víkendová zpestření v podobě lyžařských a snowboardových závodů pro veřejnost, zábavných akcí pro celou rodinu nebo o testy nového sportovního vybavení. Pro nejmenší lyžaře si maskot areálu Lyšák Fox připravil spoustu animačních programů a dobrodružství. Ta jsou naplánována na každý den v týdnu. Cisterciácký klášter ve Vyšším Brodě se může pyšnit další obnovenou částí, která potěší i návštěvníky. Nově jsou restaurovány fresky na vnitřní straně Rožmberské brány. Tuto stranu brány zdobí především svědci, kteří chrání Vyšebrodský klášter. Ve štítu můžete pozorovat například Panu Marii a nalevo od brány svatého Petra s pověstným klíčem. V období mimo hlavní návštěvní sezónu kláštera jsou možné pouze prohlídky rezervované předem, a to podle provozních a personálních možností kláštera. Turistická informační centra v okolí Jihočeského moře mají za sebou rušnou letní sezónu. Obzvlášť to vlivně nad Vltavou, které se nacházelo v bezprostřední blízkosti olympijského parku Rio Lipno, zažilo nebývalý zájem návštěvníků. Každé ráno před 10. hodinou stály fronty lidí, které se těšily na to, až olympijský park otevře. Takže i naše návštěvnost byla jiná a daleko vyšší než předchozí sezóny. Unikátní bylo i to, že tady v létě působila poštovní přepážka a návštěvníci si mohli zakoupit originální poštovní známky a nechat si je orazítkovat příležitostným razítkem. Mohli si vlastně lidé zakoupit originální pohlednici s vizualizací olympijského parku právě s tou unikátní nalepenou poštovní kruhovou známkou, anebo i teďka docházejí objednávky na vánoční dárky, ideální typ pamětní listy, které máme vlastně k získaným medailím, ať už je to zlatá Krpálková s motivem juda a podobné jiné motivy. Takže jak typy na vánoční dárky u nás lidé najdou, ať už to jsou, jak jsem řekla, pamětní listy, nepoznámky, anebo to jsou jenom pouhé dárkové karty, třeba se skipasem nebo se lyžařskou školou, s výukou pro dospělé i pro děti. Teď už se infocentrum naplno zabývá přípravami na zimní sezónu. Přijímáme poptávky ubytování právě na vánoční prázdniny, které jsou pro letos krátké, vycházejí pouze na týden, takže i ubytovatelé tady na tu situaci zareagovali a nabízejí jak vánoční, tak silvestrovské pobyty s příjezdem už před Vánocemi. Není to ta klasická sobota, protože Štědrý den vychází právě na sobotu. A tak také jarní prázdniny, které se plní po tom vysvětšení. My bychom ale hostům doporučili, ať využijí lednové nabídky, ať nečekají na prázdniny a využijí tu nabídku hlavní sezóny, kdy jistota sněhu je velmi pravděpodobná a Lipno žije už krásně zimní sezónou.